Ale si tu. Po dvou letech si tu. Pavlínko, neschovej se. Pavlínčo. Kdo bude točit, jak foukám? Do toho dívat jenom, jako, abych tam byla. Ale když to, abych tam byla. Co tam? Jo? No, ale počkejte, pančelko, teď to bude moc být. Já nevím, já nevím. Dobré? Ještě ne. Ještě ne? Můžu udělat, počkej, já udělám. Krásná další soška, to tam. No, teď je to tady. A ty to už? No, už. Ještě jedno. Má rokama jste se bez nestyděli. Yes, Pavlí. Žánka si dá, to je správně. Je to dobré? Hanče, proč nejíš? Že je Lukáši?